Dobrý den z učebny 1. Dnes se podíváme na poslední kapitolu ohledně operačních zesilovačů. Dosud jsme probírali základní zapojení invertující a neinvertující a z něj vyplývající sledovač napětí a poté zesilovač součtový a zesilovač rozdílový. Zbývají nám další dva zesilovače, a to je zesilovač derivující a integrující. Musíme se podívat, jak se to má s proudem kondenzátorem. Víme, že ve stejnosměrném obvodu kondenzátorem proud neteče. Pokud teče proud kondenzátorem, znamená to, že se kondenzátor buď nabíjí, nebo vybíjí. Obecně proud obvodem vychází ze vztahu I rovná se Q lomeno T. V případě, že se kondenzátor nabíjí nebo vybíjí, znamená to, že dochází ke změně jeho náboje. Tedy bych mohl napsat delta Q lomeno delta T, pardon, tady je malé T. Takže okamžitý proud kondenzátorem, který se právě nabíjí nebo vybíjí, malé I, se musí rovnat delta Q lomeno delta T. No a protože už jste ve třetím ročníku, tak si nebudeme hrát na ty delty, ty jsou pro malé děti. Delta znamená velmi malý úsek, ale vy už víte, že když velmi malý úsek budete limitovat k nule, tak se z toho stává derivace. Takže ve skutečnosti správný zápis je dq lomeno dt. Tedy okamžitý proud kondenzátorem je derivace jeho náboje lomeno derivace jeho náboje podle času. Tak, no a my můžeme také zapsat ze znalostí prvního ročníku, že Q se rovná C krát U. Takže v tomto případě proud kondenzátorem IC se rovná tomuto výrazu, kde toto Q rozepíšu takto, ale musím použít malé U, okamžitou hodnotu napětí na kondenzátoru, protože při nabíjení a vybíjení se to napětí mění. Takže to musí být C krát dU lomeno dt. Tak z tohohle výrazu vyjdeme při odvození derivujícího zesilovače. Zapojení vychází z invertujícího zapojení, akorát místo odporu R1 je tam kondenzátor C. Navstupuje okamžité napětí malé U1, tedy nějaký průběh na výstupu U2. Když se vrátíme k odvození invertujícího zesilovače, tak víme, že tady je nulový rozdíl potenciálu, tudíž sem do operačního zesilovače neteče žádný proud. Tedy celé U1 musí být na kondenzátoru C a celé U2 musí být na odporu R. Proud IC, tedy vstupní proud I1 invertujícího zapojení, vtéká do kondenzátoru a tady z toho uzlu musí téct si sem. No a my si můžeme psát, čemu se rovná napětí U2. U2 podle Ohmova zákona se musí rovnat R krát IC, ale s mínusem, protože směry jsou proti sobě. Takže mínus R krát IC. No a za IC si dosadíme vztah s derivací pro proud protékající kondenzátorem, pokud se mění jeho náboj. Takže to se musí rovnat minus R krát a z předchozího vztahu C krát DU1 napětí na tom kondenzátoru lomeno DT. Takže máme vztah pro derivující zesilovač. Tedy výstupní napětí je derivací vstupního napětí. Dalším zesilovačem bude zesilovač integrující. Já si teď smažu tabuli. Tak, integrující neboli integrační zesilovač. Navstupuje opět nějaký průběh U1 na výstupu U2. Zdůrazňuji, že stále píšu okamžité hodnoty. Z důvodů, které jsme si uvedli v zesilovači invertujícím, opět
U1 bude na odporu R, protože tady dál už je nula. U2 bude na kondenzátoru C. A proud I1 poteče dále do kondenzátoru C. Nyní bychom potřebovali spíše napětí než proud. Zatím jsme si odvodili proud kondenzátorem jako IC se rovná C krát DUC lomeno DT. My bychom z tohoto výrazu potřebovali získat toto UC, takže co musíme udělat? Vynásobím to DT podělím to kapacitou no a nyní, abych odstranil derivace, tak to zintegruji. Takže získáme výraz 1 lomeno C integrál z IC dt se rovná UC. Tak, až začnu odvozovat tamhle to, tak místo UC budu psát U2 a místo IC budu psát I1. No a můžu to rozepsat. U2 se rovná minus 1 lomeno C integrál z I1 dt podle předchozího výrazu. No a teď si to I1 nahradíme pomocí Ohmova zákona napětím U1. Takže U2 se musí rovnat. Čili dosadíme si, že I1 se rovná U1 lomeno R. Takže R se nám dostane do zlomku, tedy dostane se sem. Minus 1 lomeno RC krát integrál z U1 dt. Tak. A vidíme, že u tohoto zesilovače výstupní napětí je integrálem vstupního napětí. Toto byly poslední dva zesilovače, o kterých jsme se bavili, derivující a integrující zesilovač, které se velmi často používají. Dalšími zesilovači, používající operační zesilovače, jsou například zesilovače logaritmické, exponenciální a další, které mají ve zpětné vazbě nějaký prvek s logaritmickým nebo exponenciální voltampérovou charakteristikou, například diodu nebo tranzistor, ale tím už se nyní zabývat nebudeme. Děkuji za pozornost.